Ahoj, já jsem Xero a vítám vás u dalšího komentovaného replaye. Tentokrát to bude se Storm STB1, což je desítkový japonský metko. Moje docela dost oblíbený metko, i když potom nerfu, tak není žádná sláva. Na mapě Bušní řeka. A já se vydám tady vlastně... My jsme byli vlastně na té severní bázi a vydávám se tady doleva na ty duny. Tento stroj disponuje 10 stupní depresi dělat, což krásně uvidíte přímo tady. Já se tady můžu dovolit sklopit právě přes tyhle ty duny a nasvítit si tady hnedka třeba tu pademku. Bohužel gun handling tohoto dělá není úplně nejlepší a proto byla disperze tak velká, že jsem nemohl trefit to kolečko nebo ten bok, takže jsem trefil vrchní plat, což se samozřejmě ještě pod takhle velkým úhlem odrazilo. To nikdy neměl šanci projít v podstatě s žádným tankem. No, jelikož tady vypadá to, že tady nikdo moc není, tak tady teďka jsem se snažil trochu postoupit a zase se snažím využívat nějakým způsobem ty duny, tu depresi. Tady jsem zkusil hýta, bohužel zase netrefil jsem. To dělo je nejméně přesn z desítkových medek a taky má teďka opravdu hodně nízkou penetraci. Takže to dělo určitě nebyla žádná lambáda ani předtím a teďka to je dvojnásobný. Tady jsem přerašoval, bohužel jsem za to chytal jednu ránu, ale dostal jsem se do této velmi agresivní pozice, opět přes haldown a ta E-padevinka teďka musí dívat se na dva cíle, na mě a na to metko ještě po mé pravé straně. Bohužel tady mi to bylo ještě jednou vysvětleno do věže, ačkoliv tento stroj má vcelku slušný armor frontálně na věži, jinak podvozek je úplný papír. Tak protože je ta věž zepředu hodně zaoblená, tak to někdy dingne, nicméně jde to pro výcelku bez problému. A já tady pářu pademku do věže, pademka má sice hodně dobrý pancíř, ale takhle nablízko ta věž jde těma hítama v pohodě trefovat. Jak jsem včetně s Kubou opět, i když to je taková samozřejmě sadica vtipný, on otočil tu věž a já jsem trefil vlastně pod zadkem té věže a mezi zadkem té věže a motorem, že to bylo trochu smůla. Enemácký STBčko tamhle, Kemperino, tak jsem mu dal hned ránu a už tam do mě asi ten grill vyzkoušel hečko. E-stovka tady, mířím na bok věže, dingá to a dostal jsem za to docela nepříjemně posoleno, takže teďka už musím se zajet a musím to hrát trochu opatrněji, protože nechci umřít a chci z té hry ještě něco nějakým způsobem vytřískat. Tady jsem si myslel, že stihnu to STBčko na tom prvním přejezdu, nestihl jsem a na tom druhém přejezdu to neměl šanci trefit, to jsem jenom, jako někdy se vyplatí tyhle ty halusrány stříle, jako třeba to někdy trefí, třeba ne, ale tak nic za to nedáte, pokud vysloveně nefarmíte efektivitu střelby. Nicméně tahle ta rána, na to jsem si už počkal, s jistotou jsem mu dal ránu. Teďka ta S-stovka tady, já jsem umířil na ten spodní plát samozřejmě, zajel jsem si hnedka, protože on na mě začal koukat a tady krásná ukázka té deprese, 10 stupňů mi dovolí tady výjíždět jenom přes tu věž, aniž bych musel výjíždět tankem a tím pádem minimalizuju šance, že mě ta estovka trefí. Ten typan tady nějak na mě asi zapomněl, teďka teda už zabil Kubu, což je smůla, ale nedá se nic dělat. A já ho teďka tady zabiju. Ten typ je teda devítkový japonský metko, předchůdce tohoto stroje. Jedno z těch asi nejhorších desítkových medek, protože kromě deprese a tenkrát slušný penetrace nemá vůbec nic. Pořád jsem na ránu a zbývají už jenom dva tanky, ta IE7 a ta E100. Už teď mám nějaký damage, jak vidíte, podle počtu vystřelených granátů ve videu, jste si všimli, že jsem ji docela dost proměnil. A teďka teda tady jsem se chtěl ještě dojet pro tu E100, to se mi nepovedlo. A to samý, zkusím se ještě urvat nějaký poslední damage z té IE7, to taky uvidíme, jestli se mi povede. Tento stroj je docela rychlej, má maximálně 58 km za hodinu. Kdyby měl třeba tak 65, tak bych se nezlobil, ale to bylo asi moc OP, protože by to bylo pak jako moc podobné Leopardovi. A o těch 60 aspoň by to mělo. Každopádně IE7, já se od ní ještě můžu nechat trefit, což jsem taky udělal. A teďka na Circle of Death není problém si ho utočit, protože ten stroj je opravdu pohyblivý, ačkoliv písek je ten terén, který zpomaluje víc, tak jsem se utočil. Ding hitem do bloku věže, tohle úplně nerozumím, co se tady stalo, nicméně tento hit už prošel. A nejsem si jistý, jestli ho zabiju, nebo jestli mu dám ještě ránu, zabiju ho, tak. Takže to byla tato bitva, byla to teda první třída, byl to High Caliber, byl to spojenec a byla to hlídka, jak uvidíte za chvilku.
Ale tento stroj má už 270, 275 základní dohled a s mým vybavením tam mám 308 metrů. Takže 5000 damage a 3000 spotting damage. To bylo tam hlavně, to bylo tam, jak jsem se tam vyjel na ty duny a rozsvítil jsem nepřátelský tým, tak přesně tohle to byl ten spotting damage. Takže 8000 kombinovaného damage, já si myslím, že je docela pěkný výsledek a na expech se to podepsalo. Tak jo, já doufám, že se vám toto video líbilo, že jsem vám třeba trochu ukázal, nebo přiblížil, jak pochopit tento stroj. Pokud se vám video líbilo, můžete ho odnetit lajkem, uprostřed videa máte tlačítko odebírat, aby vám neunikly další videa z mé tvorby a kolem máte další 3 replaye. Tentokrát to budou asi replaye s lightama, když už se bavíme o tom dohledu a ať to máme zase trošku tematicky sjednocen. Tak jo, já jsem Xero, budu se na vás těšit někdy u nějakého dalšího videa a zatím se mějte moc hezky. Ahoj.